Tak dobrý večer, vítejte na přednášce k webovým službám. Dnešek bude hodně takový rozjezdový. To znamená, že si hlavně zopakujeme to, co od příště už opravdu budeme potřebovat. Měli byste to znát, ale kdyby náhodou ne, tak právě k tomu slouží dnešní přednáška, kde si a vlastně zítřejší cvičení, kde si ty základy, na kterých pak budeme stavět povídání o webových službách, tak si ověříme, že to opravdu znáte tak, jak je potřeba. No a ještě než se dostaneme k technickým věcem, který je potřeba znát, tak já začnu jenom jedním pojmem velice krátce, který vlastně s těmi technickými věcmi zase tak nesouvisí. A to je termín SOA, nebo servisně orientovaná architektura. To je totiž termín, který se často takový vyskytuje dohromady s webovými službami, ale je to něco jiného a je potřeba jakoby to neplést. Takže když se řekne servisně orientovaná architektura, tak vlastně to není pojem, za kterým byste si hnedka měli představovat nějaký softwary nebo nějaký služby nebo nějaký něco takového. Je to architektura software, to jo, ale je to jenom architektura. Je vlastně způsob, jak přemýšlet o tom, jak nějaký business požadavky jako rozdělit a později je implementovat jako software, ale spíš jak je jakoby uchopit, aby byly zajištěny nějaké hezké vlastnosti, když ten software takhle navrhnete. To, že potom, když máte software navržený pomocí servisně orientované architektury, tak se jednotlivé služby dají implementovat jako webové služby, tak to je až důsledek, ale k tomu si něco řekneme pak. Takže servisně orientovaná architektura je vlastně pohled na to, jak navrhovat informační systém, kde ale ta služba v tom názvu je biznisová služba, to znamená něco, co chcete poskytovat, nějaká funkcionalita a ještě zatím nehledejte konkrétní software. Je to prostě funkcionalita, takže třeba když děláte e-shop, tak ta služba je platba kartou nebo prostě přidání věci do košíku nebo něco takového. No a ta architektura má zase nějaký vlastnosti, že když ji použijete, tak můžete například ty jednotlivé služby používat v různých business procesech, přepoužívat je, to znamená reuse. Když máte nový business proces, takže nějaký proces, který někde začíná, někde končí, skládá se nějakých kroků a některé ty kroky třeba už byly implementované dřív v rámci jiného business procesu a máte to celý navrhnutý servisně orientovaně, tak se vám častěji stane, že některé ty služby, které už existují, tak můžete použít i pro implementaci nového business procesu, se kterým třeba vůbec nepočítali na začátku a podobně a rychle můžete reagovat na změny. Pořád tedy mluvíme ne o konkrétním softwaru, ale o tom, jak vlastně rozdělovat informační systémy. Kdy se tohle použije? No, představte si, že máte nějaký větší podnik, třeba banku, a teďka tenhle podnik koupí jiná banka. A teďka ty banky spolu předtím moc jako třeba nemluvili, no tak každá ta banka má úplně jinou sadu informačních systémů. Oni dělají to též, nakonec to znamená, mají tam účty a klienty a klienti mají na účtech peníze a platí kartou, ale samozřejmě implementovaný to bude mít každý úplně jinak. No a teď, když budete stát před tím problémem, jak tyhle ty systémy sjednotit, tak to jako nebude úplně jednoduchý. Ale pokud by obě ty banky používaly servisně orientovanou architekturu, tak to může pomoct, protože jedním z cílů té architektury je vlastně umožnit překonat heterogenitu systému, heterogenitu prostředí na různých úrovních, jako třeba různý datové struktury, různý protokoly, různý programovací jazyky, různý operační systémy, ale i různý hardware, na kterým to běží. A o co jde? Máme tu biznisovou službu a my ji musíme mít dobře definovanou, musíme říct, co vlastně ta služba dělá, jaký má interface, co má za vstupy a výstupy, to znamená, co potřebuji vědět pro to, abych tu službu mohl vykonat a co ta služba mi dává zpátky. Každá ta služba má nějakou konkrétní úlohu. Všechno, co potřebuje pro vykonání té úlohy, tak by měla dostat na vstupu. A tím pádem, když dostane stejné vstupy, tak by vždycky měla udělat stejnou službu. No a taky by se mělo myslet na to, že ty služby se dají různě pospojovat do těch business procesů, což potom má za následek to, že vlastně tu jednu službu můžu použít v
různých business procesech, v různých kontextech. Ona dělá tu svoji jednu úlohu a její vlastně jedno, v rámci kterého business procesu tu úlohu dělá. Takže to je taková správně navržená služba. Ty principy jsou jejich pár. Jedno je loose coupling, to znamená, že ta služba vlastně nezávisí fixně na žádný jiný službě. Trošku to souvisí s tím, že je self-contained, to znamená, že já ji můžu použít právě s různýma službama, může přepojovat a tak dále, nemělo by se nic rozbít. A znamená to omezovat závislosti na svém okolí v podstatě. Pak další princip je abstrakce, kdy teda jasně říkám, co ta služba dělá, jaký má interface, ale neříkám, jak je ta služba naprogramovaná uvnitř, to je schovaný. Tenhle ten princip znáte i určitě z objektově orientovaný programování, kde taky máte interface a pak máte implementaci. Implementaci můžete měnit, dokud nezměníte interface, nic se neděje. A tak přepoužitelnost, to souvisí s tím, že právě chceme, aby ta služba, jedna služba, třeba platba kartou, šla použít v různých kontextech, takže třeba nákup na portále pro zákazníky nebo platba za nějaký bankovní poplatky, tak obojí může proběhnout kartou, tak tuhle tu službu platba kartou chci mít zařazenou v různých business procesech bez toho, aby věděla, kde je zařazená a dělala jenom to svoje. Takže to je reusability, statelessness. To je zajímavá vlastnost, k tomu se dneska ještě dostaneme. Bezestavovost, to zase souvisí s tím, že by vlastně všechny data, všechny vstupy pro vykonání té služby měly být na vstupu té služby. Ta služba by si neměla nic pamatovat o tom, že už jí třeba někdo dřív zavolal a že to nějak dopadlo a na základě toho ovlivnit, jako dopadne to další volání a podobně. Takže zase, to znamená v podstatě všechny vstupy, všechny data potřební pro vykonání té služby by měly vždycky přijít s voláním z té služby a služba si nic sama o sobě mezi jednotlivýma voláníma třeba od jednoho klienta nepamatuje. Ty služby, aby, když jich budeme mít hodně, že jo, v takových bance, když jsme na úrovni platba kartou, tak takových služeb tam bude třeba stovky nebo tisíce, tak je potřeba, aby byly někde k nalezení. K tomu slouží katalogy služeb. A zase můžeme se bavit o business službách, můžeme se bavit i o technických službách později a budeme k tomu mít i standard, který tyhle dva světy propojuje, ale k tomu se dostaneme. A agilita, to je vlastně jenom vlastnost, schopnost reagovat na změnu nějakého business procesu rychle, což pokud tyhle všechny principy jsou dodržený, tak tu službu prostě vezmete, zařadíte ji do jiného business procesu a běží tam dál, což je to, co typicky chceme. No, ale pořád jsme se bavili tedy o architektuře a úrovni biznisových služeb. Ale tenhle ten předmět, o kterým se bavit chceme celý zbytek semestru, tak to je o webových službách, což je konkrétní technologický stack, konkrétní sada technologií, která mi umožňuje například implementovat službu v rámci servisně orientované architektury, ale zrovna tak můžu implementovat webové služby úplně mimo tenhle ten svět, což mimochodem taky uvidíme. Takže neplést tyhle dva pojmy, svá služba, což je ta biznisová funkce v rámci servisně orientované architektury, a webové služby, což je vlastně sada standardů a je to technologický stack pro implementaci jistého chování softwaru na webu. No a po zbytek semestru se samozřejmě budeme věnovat té technologii, těm webovým službám. No a teď se dostáváme k tomu, co jsem sliboval na začátku. To znamená rychlé opakování toho, co byste měli vědět z různých předmětů a ujištění se, že pokud to nevíte, tak aspoň budete vědět, co si do příště potřebujete zopakovat, protože příště už opravdu začneme technologie, které závisí na tom, že umíte to, co bude teď. Ale nebojte se fakt toto základy. První takový základ, co je potřeba vědět, je, jak vypadá klasický TCP/IP stack, protože webové služby si samozřejmě povídají přes síť, no a když se něco pokazí, tak potřebujete vědět, kde a co s tím lze nebo nelze dělat. Čili vícevrstevnou architekturu TCP/IP předpokládá znáte z nějakých základů sítí nebo principů počítačů. Jde v podstatě o to, že máme celou komunikaci po síti rozdělenou na jednotlivé vrstvy a ty vrstvy se vždycky starají o konkrétní věc a nezasahují do toho, o co se má starat další vrstva. Čili máme vrstvu, která se stará jenom o to, jak přenést jedničky a nuly z jednoho konce drátu na druhý v podstatě. Pak máme nad tím vrstvu, která funguje jenom v rámci jedné sítě a stará se o to, aby
vlastně nějaká data dotekla z jedné třeba síťové karty na druhou v rámci té jedné sítě. Potom máme tu vrstvu IP, kde už máme sítě propojené a staráme se na té vrstvě o to, aby nějaký paket došel z jednoho počítače v jedné síti do druhého počítače v nějaké úplně jiné síti a přesto může přelézt celou řadu dalších sítí mezi. Takže tady vlastně se poprvé bavíme o tom, že se baví spolu nějaký stroj třeba na internetu s nějakým jiným strojem na internetu. To je ta vrstva IP. No, ale kdyby takhle si mohl povídat jenom jeden stroj s dalším strojem, tak potom, když vy si tam pustíte za nějaký server na tom stroji, tak tam poběží celá řada dalších serverů a nebude jasný vlastně, s kterým tím procesem na tom serveru chce kdo komunikovat. Proto je tady ta vrstva navíc, kde je potřeba krom toho, že znáte adresu toho cílového serveru, tak znáte ještě třeba číslo portu a konkrétní protokol, kterým si chcete povídat. No a tam už se bavíme o tom, že proces běžící na nějakém počítači na internetu vlastně komunikuje s procesem běžícím na nějakém úplně jiném počítači na internetu, kde ten proces může být třeba webový server a na druhé straně může být webový klient. V kontextu webových služeb to bude zase server a klient typicky. No a nad tímhle s tím už nám běží protokoly aplikační vrstvy, jako třeba protokol HTTP, který bude dost klíčový pro všechno, co budeme v tom semestru dělat. Zrovna tak teda DNS, kde předpokládám, že DNS, kdo mi vysvětlí, co je DNS? Ano, přesně tak. Není to nic jiného než překlad jméno jména na IP adresu, kterou pak můžu použít na tady z té vrstvě dole. Abych se nemusel pamatovat ty IP adresy, tak máme DNS pro překlad. Fajn. No a doménové jméno je součást identifikátoru a ten identifikátor, který se používá pro, když chcete říct, že na webu něco je a vy se to chcete stáhnout nebo k tomu chcete přistoupit, tak takovému identifikátoru se říká. A teď záleží na tom, co přesně chcete říct. Buď to řeknete URI, nebo URL, nebo URN, nebo IRI. Takže druhá záložná otázka, kdo ví rozdíl mezi těmito čtyřmi zkratkami a dokáže to říct. Takže to je dobře, že si to zopakujem. Čili něco, co má takovouhle syntaxi, tak jste si asi všichni představili, i když jsem mluvil o kterékoliv z těch zkratek. Čili ano, všechny tyhle msty mají nějakou takovouhle syntaxi, akorát URN má trošičku jinou, ta je tadyhle dole. Ale když to zjednoduším a podívám se sem, tak na první pohled nejsem schopen říct, jestli se dívám na URI, URL anebo IRI, což by se vám mohlo trošku ulevit, že teda to není tak jako úplně jasný, ten rozdíl. A začneme od úplně nejjednodušší věci a to je URI, který je tedy daný tady tímhle s tím RFCčkem. Takže URI vypadá syntakticky takhle. Máme tady začátek nějaké schéma, a máme tady nějakou něco, čemu se ve specifikaci říká autorita, ale můžete si představit doménové jméno nebo IP adresu a port. A potom je část cesty. No a po části cesty máme dotaz, což je tady otazník a potom tam můžou být ještě víc parametrů pomocí ampersandu, tuším, že jo. A potom na konci je fragment. A tyhle části mají své jaksi odůvodnění, že tam takhle jsou. Ono totiž tyhle části nemá úplně každé URI, ale mají to taková ta URI, která identifikují zdroje na internetu, jako třeba, nebo na webu, jako třeba FTP, HTTP, HTTPS a podobně. Když si představíte URI, které na začátku má to schéma Mailtu, tak potom tady ten část má trošku jinou. Ale řekněme, že teda jsme u URI, které bude něco jako HTTP URI. Pak má tyhle ty části. No a tady se tedy dostáváme k tomu, že autorita nám vlastně identifikuje nějaký konkrétní proces, který teda někde běží a s ním chceme komunikovat. Tady to je cesta třeba k nějakému zdroji, třeba k nějakému souboru na web serveru a podobně. Dotaz se používá pro různá API, když chceme předávat různé parametry nebo posílat formuláře. No a fragment, ten je zajímavý v tom, že ten vlastně se typicky při komunikaci protokolem HTTP serveru ani neposílá. A ten se zpracovává až na klientovi, když dostanete třeba nějakou webovou stránku a najdete si v ní nějakou část, která je identifikovaná tím, co je ve fragmentu. Tak zhruba takhle to
celé funguje. Ale abych se dostal zpátky k těm rozdílům tady, to jsem se možná nechal trošku uníst. Takže URI vypadá takhle. Má všechny ty části, fajn, ale už z toho jména vyplývá, že to je identifikátor. Čili k čemu mi slouží identifikátor? Slouží mi k tomu, že když vidím dvě různé věci, tak mají dva různé identifikátory. Když vidím jeden, když vidím, ano, tak se můžu spolehnout na to, že budou mít dva různé identifikátory. A když vidím identifikátor, můžu se spolehnout na to, že mi identifikuje jednu konkrétní věc a ne třeba dvě různé věci. To je funkce identifikátoru. K tomu to ještě nemusí být URI, to může být třeba identifikátor jako sloupec v relační tabulce, kde mi to prostě rozlišuje dva řádky v té tabulce. Tak URI je trošku univerzálnější, ale rozlišuje ve funkci identifikátoru dva, dejme tomu zdroje na webu. Fajn. Ale to je všechno. Takže nemůžu očekávat, že když takovéhle URI vezmu a dám ho do prohlížeče, že se něco bude dít, protože o tom jsem vůbec nemluvil, že by se něco mělo dít. Mluvil jsem jenom o tom, že když vidím ty dva řetězce, které vypadají takhle, tak když jsou stejné, tak vím, že mluvím o stejné věci, když jsou jiné, tak vím, že mluvím o dvou různých věcech. Pokud bych chtěl tu funkcionalitu, která je velice užitečná, že když to URI vezmu a dám ho do prohlížeče, tak prohlížeč ví, pokud je to třeba HTTP URI, že má protokolem HTTP si říct o tu věc, která je takhle identifikovaná, a protokol HTTP zajistí to, že tu věc najde na webu, na internetu a stáhne mi ji k sobě, což je jakoby jiná operace než jenom identifikace, tak to už se bavím o tom, že nemám URI, tam ten lokátor. Lokátor má dvě funkce, je to URI, je to identifikátor, ale navíc o něm říkám, že funguje tak, že pomocí něj já i tu věc najdu. Nejenom, že rozlišuju různé a stejné věci, ale můžu ji najít, tu věc, což je funkce navíc. Takže to je rozdíl mezi URI a URL. Teď URI, v tom podle standardu tady RFC 3986, má všude ty znaky v kódování US ASCII. Čili nemůžu tady použít české znaky, smajlíky, ani nějaké jiné abecedy, prostě nemůžu. Je to všechno US ASCII. Když chci, tak mám prostě smůlu. A protokol HTTP pracuje právě s URI. Takže kdykoliv chci použít protokol HTTP, tak pokud mám nějakou jinou formu toho identifikátoru, třeba IRI, ke který se hnedka dostanu, tak ji nejdřív musím zakódovat, abych z toho dostal URI, to můžu použít, no a pak je všechno v pořádku. Tak, a tím se tedy dostáváme k IRI, Internationalized Resource Identifier. IRI se od URI liší tím, že v části cesty, to znamená tady, v tomhle kousíčku, umožňuje použít Unicode kódování a Unicode znaky. Čili pokud mám IRI, tak tady můžu používat různé abecedy, včetně smajlíků a podobně, s tím, že když to IRI chci použít s protokolem HTTP, musím ho nejdřív zakódovat do URI, to hnedka uvidíme, jak se to dělá. No a když ho chci zobrazit, tak zase musím zpátky zakódovat do Unicode. Tak. A zbývá nám URN, Uniform Resource Name. Takže je to speciální případ URI se schématem URN. A je to typ identifikátoru, který explicitně říká, že nemá nic společného s tím, kde ta věc, která se takhle jmenuje, je uložena. Protože když mám URI a URL, tak tam půjde doménová jména, to už trošku jakoby navádí k tomu vlastně, kdo tu věc vlastní, že jo, asi vlastní té domény, případně kde ta věc je uložena, protože se to používá jako URL. A to někdy nemusím chtít, takže proto existuje tady tohle URN, což je tedy speciální případ URI s tímhle tím schématem, a tady to má to části oddělené dvojtečkou, a tady ta první část, jak je tady to example, tak pro ty první části existuje registr, kde si tu první část můžete zaregistrovat pro své použití a zbytek si potom můžete strukturovat, jak chcete. Takže tady existuje i na registr pro tady tohle ty první části URN. Tak. Takže už je jasný rozdíl mezi URI, URN, URL a IRI? Jestli ne, tak se ptejte. Asi jo. No a ještě pár příkladů, že jo. Takže tady je pár příkladů různých URI. Teď jsme se bavili o takových těch FTP, HTTP a podobně. A zmiňoval jsem mail to URI, kde tady, že tam nemáte žádný, vlastně doménový jméno je tady, není tam žádný port ani nic, je tam uživatel, ad a doménový jméno. A zajímavý je, že třeba telefonní čísla mají své URI, že to je dvojtečka, je to stejný jako mail to dvojtečka, která tady je telefonní číslo. No a tady třeba URN, těch ještě mimochodem v tomhle předmětu uvidíme dost těch URN.
Zkrátka tady nějaká organizace OASIS si zaregistrovala URN, čili název pro nějaký konkrétní formát, nějaký konkrétní schéma nějakého formátu. Takže proč ne? Je to identifikátor a specificky neříká nic o tom umístění. Tak, teď jak je to s tím kódováním mezi IRI a URI? Tam to ještě má takovou jednu komplikaci, o kterých si řekneme. Říkal jsem, že IRI se od URI liší tím v té části cesty, kde můžou být použity znaky z různých abeced, které může zakódovat pomocí kódování Unicode. Fajn. A pak, když ale chci použít IRI jako URI, tak ho musím zakódovat do URI, zná do US ASCII kódování. K tomu se používá takzvané procentítkové enkodování, kde vezmete, a teď je potřeba vědět ještě to, že v Unicode kódování textu jeden znak může mít 1 až 4 byty. Ten jeden znak. Podle toho, jak složitý ten znak je, tak prostě může mít 1 až 4 byty. No a to procentové kódování funguje tak, že každý byt toho znaku se zakóduje jako procento a hexadecimální hodnota toho bytu. Takže třeba čeština, to má tady, vidíte, š, tak š je tady procento C5, procento A1, čili tam je to dvoubajtová hodnota. U těch emoji je to složitější, tam jsou potřeba 4 byty, takže tady ten emoji vypadá takhle a je tady. No a je to obousměrný kódování, takže když v prohlížeči bych dal tohle z toho, tak uvidíte, že se to změní na ten Unicode řetězec, který je lidsky čitelný. Takže tohle kódování. A když budete používat webový prohlížeč a uvidíte takovýhle IRI a skopírujete si ho někam, tak bohužel to, co dostanete, je to zakódovaný URI, takže už to nebude tak hezky čitelný. Kdybyste to chtěli skopírovat tak, jak to vidíte, tak je na to potřeba třeba nějaký speciální doplněk a podobně. A pořád probíhá diskuze ve vývojářských fórech prohlížečů, jestli je to takhle správně nebo špatně. A pořád, myslím, už třeba více jak 5 let. A pořád jaksi není vůle dohodnout, jestli když skopíruju z prohlížeče IRI, tak jestli jsem v roli jakoby uživatele, který chce si někde to IRI vložit tak, aby šlo přečíst, anebo jsem v roli vývojáře, který pro protokol HTTP to potřebuje zakódovaný do URI. Takže kdybyste chtěli, můžete do té diskuze nějak přispět. No ale ta komplikace, kterou jsem zmiňoval nebo avizoval, tak je v tom, že vy můžete narazit na URI nebo IRI, který má, nebo identifikátor, když to zobecním, který má ty Unicode znaky ještě někde jinde než v části cesty. Ale pak, a to konkrétně v doménovém jméně, ale pak se nejedná o klasický IRI, ale prostě jedná se o techniku IDN, Internationalized Domain Name. No a ta zajímavost je, že tam to kódování funguje úplně jinak. Používá se na to standard Unicode a když půjdete sem na www.hčky.cz, tak to zakódovaný URI v US ASCII bude vypadat takhle. A tohle s to mimochodem bude to doménový jméno, který si budete chtít registrovat, když chcete mít takovouhle doménu. V doméně CZ jsou doménový jména s háčkama a čárkama zakázaný, nebo nejsou povolený. A tahle ta doména je jediná, která funguje. A když se na ní dostanete, tak tam uvidíte takový jakoby vyjádření od CZNIKu, správce domény CZ, proč si myslí, že není dobrý nápad používat tady tyhle ty doménový jména. Já s tím třeba úplně nesouhlasím, nicméně je to volba každého toho správce této plevo domény, takže když chcete mít doménový jméno tady druhý úrovně, háčkama, čárkama, tak to nelze v CZ, ale v jiných doménách jo. Pokud chcete až třetí úrovně, tak si se svojí doménou samozřejmě můžete dělat, co chcete, protože to už je na vás. Ale důležitý je, že pokud tedy chcete pracovat s IRI vždy správně, tak potřebujete nejenom procentový enkodování, ale ještě Unicode a na každou část toho IRI použít jiný. Což někdy působí problémy s různými softwary, které s tím vlastně prostě nepočítají. A jenom na to upozorňuji, kdybyste na to někdy narazili. Tak, takže to bylo IRI, URI, URL, URN. A další věc, kterou potřebujeme si zopakovat, jsou media typy. Media typy jsou vlastně jednoduché definice formátů obsahu, který se posílá přes web nebo přes internet.
A zase existuje registr od IANA, který registruje pod těmihle kódy ty konkrétní formáty, které jsou tam specifikované. Takže třeba se můžete podívat na specifikaci formátu s identifikátorem text/html a zjistíte, že to říká ano, pokud svůj obsah označíte, že je text.html, tak zřejmě by měl být kódovaný pomocí HTML jazyka a podobně. Možná, tohle to asi všichni víte, možná zajímavější věc je, že ten identifikátor je strukturovaný, není to jen tak nějaký text. Jsou tam velké sekce, jako třeba text, což je pro ty formáty, které jsou obsahují lidsky čitelný text. Application je pro formáty, které spíš obsahují data než lidsky čitelný text. A pak tam jsou takové věci jako video, image a podobně, to jsou ty velké sekce. No, v nich si můžete zase registrovat svůj formát, když splníte nějaké náležitosti. No, ale to ještě není všechno, ještě je tam takovéhle plus a něco. A kdo ví, co znamená tady to plus, když si to nečte, ale jste si to asi všichni přečetli. Jde o to, že některé formáty podporují serializaci do více různých hostitelských formátů, takže můžete mít třeba nějaký konkrétní formát, který může mít serializaci v XML-ku, a ten samý formát může mít serializaci v JSON a podobně, tak tady to zatím plus indikuje, v čem je to serializované, zatímco to předtím plus, tak to je ta identifikace toho samotného formátu. Tak, no a potom možná ještě jedna zajímavost, že tam existují i další syntaktické části, třeba tady ten prefix BND říká, že to není obecně uznávaný standard, ale je to nějaký formát, který je zaregistrovaný nějakým konkrétním vendorem pro to VND, takže třeba tady pro formáty MS Office máte takovýhle media typy s tím prefixem VND. No a potom je tady ještě prefix X, což je takový experimentální prefix. Když nechcete absolvovat to kolečko s tou registrací v IANA, abyste měli oficiální media type, tak můžete říct, a já se tam fláknu něco svýho, akorát tam předtedám X něco, a mělo by se jakoby vědět, že ten formát není registrovaný v IANA. Jenže takový formát se nemá ani používat, takže tohle je spíš jako deprecatedovaný, no prostě zastaralý a neměli byste to nikdy sami o sobě používat. Ale můžete na to někde narazit, proto o tom mluvím. Takže teď máme identifikátory, máme datové formáty a jak se identifikujou. No a teď ty potřebujeme projít aspoň základ protokolu HTTP. Zase předpokládám, že ho tak nějak zvládáte, umíte, ale je lepší si to zopakovat, protože všechny webové služby, o kterých se budeme bavit, tak samozřejmě stojí na protokolu HTTP. No a když je potom něco špatně, tak je potřeba vědět, co kde se mohlo pokazit. Tak, budu mluvit tady specificky o verzi HTTP 1.0 a 1.1. Což už dneska je trošku starší verze, víme, že máme HTTP 2 a 3, ale v principu se zase tak neliší, až na to, že ty další verze už nejsou tak úplně textové protokoly, ale nám se právě bude hodit, že ta verze 1.1 ještě dost široce podporovaná je a textový protokol to je. Co to znamená, že to je textový protokol? Už jsem na to dneska párkrát narazil, co to je text, že text znamená, je to nějaký řetězec čitelný lidmi, takže textový protokol. Ano, přesně tak, ty příkazy a vlastně všechno, co si tím protokolem říkáme, tak je to napsané v plaintextu, to znamená, a to si taky zítra vyzkoušíme, že se to v plaintextu s takovým webserverem, že si vlastně můžete povídat s webserverem pomocí plaintextu, takže budete prostě ty příkazy psát na klávesnici. Takže to si vyzkoušíme zítra, uvidíme, jak moc HTTP umíte. Ne, že by se to tak jako úplně běžně dělalo, ale dá to takovou zajímavou perspektivu na to, co se vlastně děje, když používáte normální webový prohlížeč například. Tak, takže já se budu bavit o tom textovém HTTP 1.1. Proč se to jmenuje Hypertext Transfer Protocol? Tak co to je hypertext, si potřebujeme říct. Užíme se text, to je hypertext. Ano, a o co? No, tady jde hlavně o ty odkazy. Takže ten protokol HTTP totiž vznikal stejně jako všechny ostatní technologie, které umožnily vznik webu. To znamená dohromady s HTML. Takže proto ten protokol byl vlastně původně určen pro
přenos těch HTML stránek pro to přenos hypertextu. No, ale od té doby už jsme ušli trošku cesty, takže sice se ten protokol pořád jmenuje takhle, ale dneska už se tím přenáší kde co, zdaleka nejenom hypertext. Ale hypertext je tedy text s těmi odkazy a nebo s nějakými dalšími rozšířením. Tak, další vlastnost HTTP je, že to je protokol typu request response. Tak to znamená co? Ano, já vlastně, když si chci povídat s nějakým serverem, tak napíšu požadavek, pošlu ho serveru, server se na něj podívá, zamyslí se a nějak ho vyřídí a pošle mi odpověď. Takže takovýmhle způsobem funguje protokol HTTP. No a teď jsme zase u toho slova stateless, čili ten protokol je stateless, bezestavový. Co to znamená teda? Znamená to to samé, co jsem říkal u té business služby, že v té své architektuře, ale tady už technicky. Takže konkrétně pro takový protokol HTTP, co to znamená, že je stateless? Přesně tak. Znamená to, že všechno, co potřebuju k vyřízení toho požadavku, dostanu vždycky na vstupu. Nic si nepamatuju na úrovni toho protokolu HTTP o tom klientovi. Takže klient nemůže říct, a teď mi pošli to, kde si skončil minule, protože server si to nepamatuje. Vždycky všechno musí být součástí toho požadavku. No a má to nějaké hezké vlastnosti. Například, že když vidíte HTTP požadavek a je s ním něco špatně, tak všechny informace, které potřebujete k tomu to debugovat, máte v tom požadavku, protože žádný další informace by ten HTTP server neměl od nikud brát. Takže se s tím celkem dobře pracuje a má to samozřejmě i nějaké důsledky. Například, když si stáhnete nějakou HTML stránku, tak nemůžete serveru říct, a teď mi ještě pošli ty obrázky, které tam jsou. Musíte najít odkaz na ten obrázek a říct tomu serveru, a teď mi pošli ten obrázek, a teď mi pošli ten další obrázek, a teď mi pošli CSS stylesheet, a teď mi pošli JavaScript a podobně. Takže vlastně zobrazení takové jedné stránky pomocí HTTP protokolu typicky je velká spousta jednotlivých requestů, které jsou na sobě naprosto nezávislí. Tak. No a teď teda potřebujeme jít ještě trošku hlouběji. Potřebujeme si ukázat, jak vypadá takový HTTP požadavek. A začneme s něčím úplně základní. Takže HTTP požadavek vypadá takhle, ten úplně nejjednodušší. A co tady vlastně vidíme za části? Vidíme, že to jsou dva řády, víceméně. No, a máme tady... Máme tady na začátku něco, čemu se říká metoda. Ta říká, co vlastně po tom serveru chceme. Potom na konci toho řádku máme verzi protokolu HTTP. Jak hned za chvíli uvidíme, tak to je docela významná věc, protože to může ovlivňovat takový různý, no prostě to ovlivňuje, jak ten protokol potom funguje dál. Takže metoda a na konci je verze protokolu. No a uprostřed je cesta. Cesta ve smyslu, jak jsme se bavili o URL, tak ta cesta z toho URL. A když máme takovýhle celý URL, tak tady máme protokol, kterým se chceme bavit, tady máme to doménové jméno a ta cesta je tady na konci to jedno lomítko za tím doménovým jménem v tomhle případě. Takže když na tenhle ten server chci poslat požadavek na ten dokument, který má tu cestu lomena, tak to vypadá takhle. Takže chci metoda get, to znamená chci něco získat, získat ten dokument, který je identifikovaný cestou lomeno pomocí HTTP verze 1.0. Všimněte si, že já tomu serveru neříkám ten začátek toho URL, takže já neříkám nic o doménovém jménu, neříkám ani nic o té adrese, kde ten server běží. To, že ten požadavek tomu serveru došel, znamená, že ten server běží na nějaký té adrese, že jo? A tím pádem by měl vědět, který konkrétní dokument takhle chci. Takže to je jedna věc. Druhá věc je tady ta hlavička. Teďka ten požadavek má teda metodu, to URL, tu cestu a verzi protokolu a pak má sadu hlaviček. Ty hlavičky může jí být víc, mají dvě části, je to key, název té hlavičky a value, obsah té hlavičky. A vždycky ta syntaxe je název té hlavičky, dvojtečka mezera a ta hodnota. A může jich být víc. Tak, teď jedna otázka pro vás.
Kdybych tady udělal dostatečný počet prázdných řádků, tak ten server zareaguje tím, že mi pošle ten dokument, který je tady na té naší cestě lomeno. Ale dotaz na vás. Jestliže to funguje takhle, tak už víme, jak funguje DNS. Že? Takže já link to open.cz převedu na IP adresu a na tu IP adresu se připojím. Potřebuji vědět port. Pro HTTP víme všichni, že to je port 80. Takže já se připojím na port 80 a napíšu, pošlu tam tady tenhle ten text. Fajn. Nepíšu žádný doménový jméno, takže teď se stane co? Ten server, který běží tady na té IP adrese, tak ví, co má za dokumenty, takže mi pošle ten, co jedený tím lomítkem a hotovo. No jo, a co když mi na té jedné IP adrese běží webový server pro dvě různé domény? Zřejmě to bylo dva různý weby, že jo? Každý prostě bude mít úplně jiný obsah, ale já tady nikdy neříkám, který ten web to je. Spolehám se na to, že se mi to vlastně přeloží ještě předtím, než ten požadavek pošlu na IP adresu a tam si na portu 80 povídám tady s tím webovým serverem, no ale co když se mi dvě ty doménové jména přeloží na stejnou IP adresu? Je to něco, co se vůbec může stát? No, ano, takže stát se to může. V době vzniku HTTP 1.0, ale se to úplně nepředpokládalo, že by se to stalo, takže tady to prostě funguje fakt tak, že se nepředpokládá, že tohle se děje. Ale vemte si, že jste provozovatel nějakého webhostingu a teď tam těch doménových jmen máte prostě 10 000, že jo. A všechny vedou na IP adresu tady vašeho serveru vystrčeného na internet. No, co s tím? No nějak se to asi řeší, že jo? Protože web ještě nevybouchnul a web hostingy jedou. No. No do té cesty nemůžu, protože tady vlastně se pohybuju v prostoru toho serveru jakoby v těch dokumentech, který on tam má, že jo? Takže tam jako tomu nechci úplně kazit. No. Je to tak, že zkrátka s protokolem HTTP verze 1.0 si v takovémhle případě prostě nevystačím, protože tam proto není podpora. Takže potřebuju novou verzi a verze 1.1 protokolu HTTP, proto je dneska tak rozšířená a stále ještě používaná, protože přesně tohle řeší, má hlavičku host, která je dokonce povinná a ta hlavička host obsahuje právě to doménové jméno, které se takhle, i když to by předtím úplně bylo potřeba, tak teď to potřeba je, tak se takhle šoupne tomu webovému serveru a on se na základě té hlavičky host rozhodne, odkud vlastně mi ten dokument tady to adresovo lomeno dá. Takže HTTP 1.1, tady tenhle ten zásadní rozdíl. Tak, no a aby jsme tu syntaxi dokončili, tak ten požadavek má tady tenhle ten první řádek, ty hlavičky, pak dvakrát newline, a jakmile se objeví druhá newline za sebou, tak server ví, že končí požadavek, zpracovává ho a posílá odpověď. Pokud je to takovýhle jednoduchý požadavek. Pokud je to jiný typ požadavku, tak za těma dvěma newlinama té hlavičky následuje tělo a pak je potřeba tam třeba něco poslat, třeba nějaký obsah, ale tomu se dostaneme později. Tak, teď začneme u těch metod. Viděli jsme metodu get, ta se používá standardně, protože když od toho serveru něco chci, tak řeknu get a dostanu to. Ale je to jenom jedna z x z mnoha metod, které pro ten protokol HTTP jsou definované. A i ta metoda get není zas tak jednoduchá, protože definuje nějaké hlavičky, které můžeme použít pro to, aby jsme ušetřili třeba přenos nějakých dat, pokud ty data nejsou změněny od nějakého datumu, a nebo, no do toho nebudu zabíhat, zkrátka třeba takovýhle, anebo když si vzpomenete, určitě jste někdy stahovali přes HTTP nějaký větší soubor a třeba vám spadnul internet na chvíli, což je blbý, jo, protože teďka byste to museli začít stahovat znova, ale pokud ten server umožňuje stahování po částech, tak ve skutečnosti to není jenom jeden get požadavek, ale bude jich víc a vy budete vědět, kde jste skončili a můžete říct, že jakoby pokračujete od nějaký části toho souboru a nemusíte stahovat celý, takže takovýhle věci se dají řešit v těch hlavičkách pro get. Tak, teď skočím sem. Metoda head
funguje úplně stejně jako GET, nebo by aspoň měla, až na to, že neposílá žádný obsah. To znamená, že vy dostanete hlavičky v odpovědi, ale nedostanete žádný obsah. Ale v těch hlavičkách můžou být informace, které vám stačí, které jste chtěli zjistit. Například, v jakém formátu je k dispozici ten daný dokument, kdy byl naposled změněn a podobně. A to můžete chtít zjistit i bez toho, abyste potřebovali stahovat celou tu věc. Tak, pak metoda options, ta zase naopak vám dává informace o tom, jakými dalšími způsoby se vlastně o ten zdroj můžete říct. Ta se používá, pokud jste někdy řešili webové aplikace a techniku CORS, Cross Origin Resource Sharing, tak ta hodně závisí na tom, že právě pomocí options já jsem schopen zjistit třeba z kterých domén si můžu říkat o daný zdroje a podobně. No a pak, a to jsou ty čtecí metody, a pak ten protokol HTTP se dá použít i pro zápis. Takže máme metodu post, která se opravdu dá použít pro to, co jaksi naznačuje tím názvem. To znamená, že chci někam něco vystavit. Typicky to funguje tak, že máte nějaký zdroj, třeba nástěnku, vy pošlete nějakou zprávu na tu nástěnku, on se vytvoří nový zdroj s tou vaší zprávou a vrátí se vám URL toho nového vytvořeného zdroje. Zhruba tak funguje post. No a pak je metoda put, která funguje trošku jinak. Taky je to zápis, ale vy říkáte, na které URL chcete zapsat a to vám buď může projít nebo ne. Pak můžete mazat zdroje. No a pak tady jsou ještě celé další speciální použití protokolu HTTP, který pro nás nebudou úplně zásadní. Tak, ty metody se dají dělit ještě, nebo mají nějaké společné vlastnosti. Některé jsou takzvaně safe, to znamená, že je můžete provádět bez toho, abyste se museli bát, že se na tom serveru něco stane, že se tam něco změní a podobně. Tak to je get ahead, takže ty jenom čtou. A další vlastností je, že některé metody jsou takzvaně idempotentní, to znamená, že je jedno, kolikrát ten požadavek zpracujete, ale výsledek je vždycky stejný, jako kdybyste ho zpracovali jednou. To je zase důležitý, zejména pro nespolehlivý protokoly a nespolehlivý komunikace, kde si nejste úplně jistý, kolikrát ten požadavek přišel, ale pokud máte idempotentní metodu, tak by vám to mělo být jedno. Takže třeba když máte čtecí, tak to je jasný, že jo, kolikrát přečtete zdroj, tak to ten zdroj nezmění. Když máte delete, tak zase můžete daný zdroj smazat třeba 10x, ale pořád výsledek je, že je smazaný, takže to je taky idempotentní metoda. Put. To znamená, že dáváte obsah na konkrétní URL, tak zase, když ten obsah je stejný a dáváte na stejný URL, tak ten výsledek je pořád stejný, ať to uděláte třeba 20x, ale ne post, protože post je takový to, že na URL nástěnky dáváte nový obsah, no a když to pošlete 20x, tak máte 20 nových obsahů na té nástěnce, takže to není idempotentní metoda. Tak, pojďme se podívat na to, zatím jsme měli jenom požadavky. Jak vypadají ty HTTP odpovědi? Takže HTTP odpověď vypadá následovně. Zase je tady první řádek, který začíná verzí HTTP protokolu, kterou se bavíme. Pak je tady kód odpovědi, tříciferný, a pak tam občas bývá, občas ne, textový popis té odpovědi, co to vlastně znamená. Vy určitě znáte takový základní kódy jako 200, což je OK, anebo 404, což je not found. To je, když se pohybujete na webu jakoby stránek webových, tak tam na to tak často jako narazíte, hlavně ty 404, že jo. Ale těch typů odpovědí je samozřejmě mnohem víc a hlavně je v tom ještě systém, o kterým si za chvíli řekneme. Potom po tom prvním řádku je zase blok hlaviček, který může být X, mají nějaké názvy a nějaké hodnoty, pak jsou tady ty dvě newliny, jedna je tady, druhá je tady a pak je ten obsah tělo té odpovědi. Čili takhle vypadá celá odpověď, která teda a může obsahovat třeba kus HTML. Tady zrovna jsem se dozvěděl, že to, co jsem chtěl, tak bylo přesunuto někam jinam. Tady v hlavici location se dozvím i kam. A pak je tady ještě to, co pokud jsem webový prohlížeč, bych mohl zobrazit klientovi, aby taky věděl, co se děje. Že jo? Tak třeba move to permanent tady. Tak to je odpověď. Takže verze protokolu, text, hlavičky, dvakrát newline a tělo. No a teď se dostáváme k těm odpovědím. Ty totiž jsou tedy tříčíselné, ale proč zrovna tříčíselné? No jde o to, že zase v té době, co vznikal ten protokol, tak se počítalo s tím, že ty klienti, kteří ten protokol budou používat, tak budou různě složitý, různě sofistikovaný. Pokud jsem klient úplně nejjednoduššího rázu, tak mi stačí jenom pro rozhodování a pro komunikaci s tím protokolem, tak mi stačí jenom to první číslo z té odpovědi.
A ty další těm nemusím rozumět a stejně vím, co mám dělat. Takže když je to odpověď typu 1 něco něco, tak jenom server mě o něčem informuje a nemusím dělat vůbec nic. Pokud je to 2 něco něco, tak ten můj požadavek dopadl úspěchem. Pokud 3 něco něco, tak se mám podívat někam jinam. To někam jinam je typicky v té hlavice location. Pokud 4 něco něco, tak je to chyba na straně klienta. To znamená, klient něco udělal blbě, chce potom serveru něco špatně a musí se zeptat jinak. A server s tím jako jinak nemůže nic dělat. No a 5 něco něco je chyba na straně serveru. To znamená, klient se zřejmě zeptal dobře, ale server ten požadavek nezvládnul zpracovat. No, takže ty nejjednodušší klienti by zpracovali takhle to první číslo a věděli by, co dělat, ale pak ty složitější klienti se můžou rozhodovat i na základě těch dalších čísel v té odpovědi. Těch návratových kódů je celá řada. My si projdeme jenom ty takový nejznámější. Ty informační je continue nebo switching protocols. To je prostě informace třeba o serveru, že posílá další kousek něčeho nebo že se chce bavit nějakým jiným protokolem než tím, který se zrovna, kterým se zrovna baví. Dvojka, že jo, tak OK, známe. Pro webové služby obecně, nebo spíš takový ty restovského typu, ale k tomu, co to znamená, se dostaneme později, tak třeba 201 created znamená, že ano, zdroj byl vytvořen, 204 no content, to vypadá skoro jako nějaká chyba, ale není to chyba, 204 je požadavek dopadl dobře, ale odpověď neobsahuje žádné tělo, proto je tam no content. Například, když něco smažete pomocí HTTP metody delete, často dostanete 204 no content, to znamená, je to v pořádku, nic neposílám, protože co bych taky posílal, že říká server. Tak potom ty třístovkový, že něco se někam přesunulo, dřív se používalo hodně 301, 302, dneska se nově používá 307, 308, protože to je trošku líp definovaný v těch standardech než ty původní. No a pak ty čtyřstovkový. Tady určitě se potkáte zítra na cvičení s návratovým kódem 400 bad request. To znamená, že jste špatně sformulovali ten HTTP request, co jste posílali serveru. Server tomu nerozumí, má to se zeptat znova. 401 to říká, že přistupujete k nějakému zdroji, který vyžaduje přihlášení, a vy jste se nepřihlásili, takže 401. 403 říká, že přistupujete k zdroji, který vyžaduje přihlášení, vy jste se přihlásili, ale máte právo k tomu zdroji přistoupit. Takže to je 403. 404 známe, nenalezeno. Mimochodem, tenhle ten kód je takový celkem nejhorší, protože to neříká tomu klientovi vlastně, co s tím teda má dělat. To jenom říká, že se ptá na zdroj, který neexistuje, přitom máme lepší návratový hodnoty, uvidíme za chvíli. Tak další věc, na kterou narazíme určitě při cvičení, 405 method not allowed. To znamená, že se ptáte na nějaký zdroj, nebo posíláte požadavek s metodou, která nad tím konkrétním zdrojem není povolená. Takže třeba posíláte options metodou požadavek na nějaký zdroj, který umí jenom get nebo něco podobného. Pak dostanete 405. Tak, dál 410, to je to, o čem jsem mluvil. To je vlastně prohlášení, že ano, ten zdroj tady byl a už není. Což je ale lepší než 404, který říká nenalezeno, protože nevím, jestli už existoval nebo ne. Tady ten říká, ano, existoval, ale už je pryč. Což je rozdíl. Když něco smažete, tak server potom, když k tomu chcete přistoupit, tak by vám správně měl odpovědět, ano, to tu bylo, ale je to smazaný, takže 410, nikoli 404. Tak. Ještě takový zajímavý a novější kód, 451, není k dispozici pro legální důvody. To se vám může stát třeba, když se vaše stránka dostane na nějaký blacklist, na nějakým firewallu, který je po cestě a vy o ní požádáte a ten firewall to ví, tak vám to zařízne, vrátí vám 451. Prostě stránka obsahovala, já nevím, nepovolený hazard nebo něco podobného, tak jsme ji zakázali. Tak jo, takže to byl rychlý úvod do protokolu HTTP. Takže teď si s webovým serverem umíme povídat, umíme identifikovat zdroje pomocí URL, URI, IRI. No a to je vlastně všechno, že jo? A teď bychom potřebovali ještě vědět, co vlastně pomocí toho protokolu HTTP tomu serveru vlastně chceme posílat a jak. No a
My v tomhle semestru ten předmět budeme mít rozdělený na dvě takové velké nebo větší části. Začneme tou částí, která se bude věnovat webovým službám založeným na specifikacích konzorcia V3C, což je to konzorcium, který vydává webové standardy. No a ono vydalo celou řadu, velkou spoustu webových standardů, které se právě týkají webových služeb a jak vlastně webové služby by měly fungovat z celé řady různých hledisek. No a všechny tyhle ty standardy jsou založeny na datovém formátu XML. Takže v téhle z té části, která bude ta první a docela rozsáhlá, asi 5 nebo 6 přednášek, tuším, že máme o těchto těch webových službách, tak se bude hodně používat XML, vlastně výlučně, jako formát, ve kterém budeme posílat zprávy, zpracovávat je a podobně. Proto potřebujeme opravdu vědět, jak funguje. Takový ten základ asi všichni znáte. To znamená, že XML vypadá takhle. Nahoře nějaký prolog, který mi říká verzi toho XML. Typicky to bude 1.0, protože existuje sice verze 1.1, ale zase neujala. Pak je tam kódování toho dokumentu. Zase typicky to bude UTF-8, i když můžete narazit zvlášť třeba v českém e-governmentu nebo tak na XML kódovaná v jiných kódováních. No a pak máme komentáře, jeden kořenový element, XML dokument není validní, pokud jich má víc. No a pak tam jsou takzvané elementy, což jsou vlastně ohraničené značkami, ohraničený začátek a konec nějakého obsahu. Ty elementy jsou case sensitive, to možná budeme mít, jo, hnedka za chvíli. Elementy můžou být prázdné, anebo mohou na své startovací značce mít ještě atributy, což jsou zase dvojice název hodnoty hodnota. No a pak ty elementy mají obsah. Ten obsah může být buď jednoduchý, takže nějaký text, číslo, datum, boolovská hodnota, nebo může být, to správné slovo je komplexní, ale to vychází až z toho jazyka, který si připomeneme za chvíli, takže může zkrátka element obsahovat další podelementy a v jistém případě i kombinaci podelementů a textu. No a to je v podstatě všechno. Tak se mám to z rychlíku. Ty časté chyby, které se vyskytují v XML-ku, jsou, že máme druhý kořenový element, nelze, vždycky musí být jenom jeden, že máme špatné uzávorkování, tady element E začíná, pak začíná element F a pak bych chtěl ukončit element E, předtím, než ukončím element F, zase nelze, takže tady musíme mít správně uzávorkovaný ty tagy. Element, který začíná a nikdy nekončí, tak to je taky špatně. No a tady to je upozornění na to, že to je case sensitive, takže element velký B nemůže být ukončený tagem, kde je napsaný element malý B. Tady to jsou časté chyby v XML-ku. No ale to opravdu hodně budeme používat, jsou XML namespacy. Takže pokud jste v nějakém kurzu, kde jste se učili XML, ty namespacy tak jako přešli, že to nikdy nebudete potřebovat, tak tomu ani nebudete muset moc rozumět, tak teď pozor, tady musíte rozumět, jinak se v tom utopíte v následujících pár přednáškách a cvičeních. Čili zásadní věc, namespacy. Vemte si takovýhle XML, kde máme element table a myslíme tím takovouhle tabulku, a někde v jiné části toho XML máme zase element table, ale myslíme tím úplně něco jiného než tabulku. Pokud máme jenom ty názvy těch elementů a chceme třeba říct, že si přečteme ten element, který se týká té tabulky tady, tak nemáme moc jak, protože my si vybereme prostě element table a on nám to vybere jak tenhle, tak tenhle. Což právě v případě webových služeb, kdy v jednom dokumentu v XML se kombinují části, které jsou určené pro zpracování různými částmi kódu, tak přesně potřebujeme nějak rozlišit, že tahle část je potřeba, znamená něco a tahle část znamená něco jiného. To, jak se na to v XML-ku jde, tak jsou právě namespacy nebo jmenné prostory. Vypadá to zhruba takhle, když se to použije. Jde o to, že v těch značkách a atributech najednou máte dvě části. Tady to před dvojtečkou a to za dvojtečkou. Lokální jméno, který tam bylo předtím taky, to před dvojtečkou je zkratka, která se v daném dokumentu používá pro nějaký namespace. To je důležitý, protože tady ta zkratka je H, ale v jiném dokumentu ten samý element tu zkratku může mít třeba ABC, přitom to je pořád stejný namespace. Ta zkratka tady je jenom pojmenování toho namespace v daném
části toho dokumentu dokonce, ale ten namespace samotný to ještě není. Ten namespace samotný je totiž samozřejmě identifikovaný unikátně, globálně pomocí URI. Takže tohle je namespace pro HTML značky, konkrétně verze 4, ale to je celkem jedno. Tohle je ten namespace. No a proč to říkám? Je proto, že teďka tady máme tu značku HTable a zavádíme něco, čemu se říká takzvaný kvalifikovaný jméno. Kvalifikovaný jméno, který se používá pro názvy atributů a názvy elementů, tak je takový jméno, který je ve skutečnosti dvojice. A ta dvojice obsahuje URI toho namespaceu a lokální jméno toho elementu v tom namespaceu. Všimněte si tedy, že nikde v tom kvalifikovaném jménu se nevyskytuje tady tato konkrétní zkratka, která se používá pro tenhle namespace tady v té části toho dokumentu. Ta tam vůbec nefiguruje. To je důležité si uvědomit, že opravdu to tr, ten element tr z tohohle namespaceu, který je identifikovaný tím URI, tak se v tomhle dokumentu může prefixovat háčkem, ale v jiném dokumentu se může prefixovat třeba HTML a v třetím dokumentu třeba žádný prefix vůbec nemusí mít a přesto to bude ten element tady z toho namespaceu s tímhle s tím lokálním jménem. Takže velice důležitý tohle to si správně uvědomit. Čili tady tohle znova je kvalifikovaný jméno a to kvalifikovaný jméno je dvojice, kde v první části je URI namespaceu a v druhé části to lokální jméno. Fajn. Tím pádem máme jeden namespace identifikovaný takhle a v něm element table a druhý namespace identifikovaný něčím úplně jiným a v něm element table. A já tyhle ty dva elementy jsem v rámci toho dokumentu schopný rozeznat, protože mají různý kvalifikovaný jména, protože se liší v té první části, kde je tohle URI toho namespace. Tak. No a já teda to, že nějaký namespace budu v nějaké části XML dokumentu používat, zadefinuju tak, že řeknu xmlns dvojtečka, zadefinuju tu zkratku pro ten namespace a řeknu URI toho namespaceu. A pak tuhle zkratku definovanou tím xmlns já používám od toho elementu, kde tu definici mám, dovnitř, tak jak se ty elementy zanořují. Pak tu stejnou zkratku můžu kdekoliv předefinovat na něco jiného, takže na to je potřeba si dát pozor, já můžu říct, že a tady už H bude zkratka za něco, za nějaký jiný namespace. No a tady definuji zkratku F pro nějaký zase jiný namespace a používám tyhle elementy z toho jiného namespaceu. Takže tady si myslím, že už by to mělo být jasný. Jsou nějaké nejasnosti? Nebo přijde, až to budeme používat skutečně asi. Tak jo. S těma namespacema se dá trošku hrát. Všimněte si, že jsem říkal, že od toho, kde je definovaný, platí všude do toho podstromu. Takže samozřejmě může každýho napadnout fajn, tak já nebudu hledat ty definice někde uprostřed toho stromu XML-kovýho. Já si je všechny vypíšu tady na kořenovém elementu. Ano, můžu to tak udělat a v řadě aplikací se to tak dělá, že ten kořenový element obsahuje všechny definice těch namespaceů, tím taky řeknu, které všechny části se vlastně v tom dokumentu, nebo pro který všechny funkce se v tom dokumentu nacházejí data. No a pak je používám už celkem volně. Akorát musím dát pozor na to, že tím, že ty XML-ka se různě strojově zpracovávají i generujou, tak ne každý generátor XML-ka tohle to pravidlo úplně ctí a klidně se vám může stát, že vám prostě někde uprostřed toho dokumentu najednou nějaký namespace předefinuje. No a vy se pak můžete dívat, co se děje, že nějaký element není nalezen a podobně. A ono je to jenom proto, že někde je předefinovaný nějaký namespace. Takže na to je potřeba dávat pozor. No a pak je tady ještě jedna věc, co se týče namespace, a to je takzvaný defaultní namespace. Pokud v celém nebo ve většině toho dokumentu používám jeden namespace, tak já můžu říct, že ten namespace je ten defaultní a tím pádem tyhle ty názvy elementů sice vypadají jako ty názvy elementů, které nepoužívají žádný namespace, protože tady není žádný prefix, ale ve skutečnosti to jsou kvalifikovaný jména elementů, protože mám defaultní namespace a tím pádem všechny tyhle elementy jsou z toho namespaceu, i když to v tom XML-ku nikde není vidět. Což může být zase trošku záludný, když takový XML-ku uvidíte, zvlášť když vám ten defaultní namespace zase někde uprostřed někdo předefinuje. Takže pozor na to, až budete narážet na problémy s XML-kem toho typu, že nějaký element tam vidíte, ale nějaký kód vám říká, že ho tam nenašel, typicky to bude problém s namespace. Tak. Takže to je XML-ko a to nejdůležitější, co z něj musíte znát, namespace. S XML-kem se ale ještě dá pracovat různě.
Například se může dotazovat na jeho různé části. K tomu existuje standardní dotazovací jazyk XPath, který existuje ve třech základních verzích. Typicky se používá ta verze 2.0, takže se takto můžete spolehnout na to, že všechny ty nástroje tuhle verzi 2.0 umí. No a jak to vypadá? Máte nějaký XML, třeba tady, XML nějakého datového katalogu, kde jsou datové sady. No a pak tady máte dotaz v jazyce XPath. Není to nic jiného, než že tady tenhle ten jednoduchý dotaz začíná v koření. Koření ovšem nikoli v kořenovém elementu, ale v koření toho XML dokumentu, což pro účely XPathu je něco, co tady není vidět, ale existuje to. Takže kořen XML dokumentu je něco, co v té serializaci nevidíte, ale je to tam a dostanete se tam právě tím lomítkem XPath dotazu. No a pod tímhle tím dokumentovým kořenem visí teprve ten kořenový element katalog, takže já z toho úplného kořene jdu do elementu katalog, pak jdu do všech elementů dataset, což je tady tenhle ten, v nich jdu do všech elementů dataset, což je tady tenhle ten a tady tenhle ten, a v nich jdu do elementu title, což jsou tady tyhle dva a tady tyhle dva. Takže výsledkem tohohle z toho jednoduchého XPath dotazu jsou tyhle ty čtyři elementy title se vším obsahem, co obsahují. Takže ten program, který vyhodnocuje XPath dotaz, mi řekne, ano, výsledkem je tady tyhle ty čtyři elementy title. Což nemusí být to, na co jsem se ptal, pokud jsem třeba chtěl vidět názvy těch datových sad a přečíst si, o čem budou, tak tohle to mi to neřekne, protože jsem dostal čtyři XML elementy a nevidím do jejich obsahu. Fajn. Tak pak mám v tom XPath různý přístupový funkce, jako třeba text, který mi zpřístupňuje právě textový obsah elementu. Můžu taky filtrovat pomocí predikátu, takzvaného, což není nic jiného než logický výraz. Pomocí zavináče se dostanu k hodnotě nějakého atributu, takže tady si můžu vyfiltrovat anglický názvy datových sad v nějakém datovém katalogu třeba. Takže takhle používám XPath, zase předpokládám, že ho umíte, protože ho můžeme potřebovat. Ten XPath dá se na něj koukat i trošku formálně, že ta cesta je buď absolutní nebo relativní podle toho, jestli začíná v tom dokumentovém koření nebo ne. Pokud ne, tak musíte říct, v kterém tom XML místě toho dokumentu vlastně začínáte, odkud se ten XPath dotaz vyhodnocuje. No a každá ta část toho dotazu je vlastně jeden krok. A každý ten krok, když se zase sformalizuje, tak může vypadat až takhle, že máte osu, na té ose vyberete množinu těch uzlů, ty vyfiltrujete pomocí jejich názvu a pak X různýma predikátama tu množinu vybraných uzlů nebo uzlů můžete filtrovat dál. A existuje k tomu takový hezký cheat sheet, který samozřejmě můžete používat jak pro ty osy, tak různý základní funkce a podobně. No a když se bavíme o osách XPath, tak samozřejmě existuje takovýhle obrázek, který ilustruje, jaký všechny osy vlastně můžete použít při pohybu po tom XML dokumentu. Typicky používáte osu child, to znamenáte do dětí daného XML elementu, ale můžete jít i do rodiče nebo libovolného předka, do sourozenců, no a pak jsou tady osy jako atribut namespace a podobně. Takže to je XPath. Jsou tady i typické chyby, které můžete udělat, když takový XPath dotaz píšete. Například, vemte si takovýhle zadání, jak vypadá ten XML dokument, si už můžete domyslet, to není nic záludného. Chceme prostě půjčovny aut na Havaji, který nabízejí nějaký kabriolety. To je takovýhle dotaz. Takže máme nějaký dokument s půjčovnama aut a s tím, jaký auta nabízejí, jakýho typu. No a my teďka řekneme fajn, takže chci půjčovny na Havaji, který nabízejí auta typu kabrio, že jo? A takhle to napíšu. A ono mi to vrátí něco úplně jiného, než jsem chtěl. Proč? No, co jsem si chtěl vrátit? Já jsem chtěl vrátit ty půjčovny. A co jsem vrátil? Vrátil jsem auta. Což na to jsem se neptal, že jo, na auta. Ptal jsem se na ty půjčovny. Takže správně je potřeba použít trošku složitějším způsobem ty filtrovací predikáty a opravdu se ptát jenom na ty půjčovny a to na takový, který něco splňují a to, co splňují, se dává do těch predikátů. Například splňují to, že jsou na Havaji a že nabízejí nějaký auto typu cabrio, ale je to furt filtr nad těma půjčovnama. Tak tady je ještě další chybný příklad, který se týká dokumentu, který vidíte tady. Je to kniha, která má kapitoly a ty kapitoly mají sekce. Co když chci vidět poslední sekci v té knize? No, tak bych mohl napsat lomeno section a last. No, to nebude fungovat, protože tohle mi vrátí po rozpisu, že jo, do toho, za co je to zkratka, tak mi to vrátí každou poslední sekci v kapitole,
což jsem nechtěl, já jsem chtěl poslední sekci v knize, ale to jsem se měl zeptat pořádně na všechny potomky tady a chtěl jsem, který se jmenou sekce a chci tu poslední, což je něco jiného, než tady nahoře. Takže takovýhle srandy si můžete užít, když budete používat XPath pro vlastně dotazování se nad XML dokumentem. No a další věc, která se s tímhle s tím pojí, kterou taky budeme používat hodně, tak je jazyk XML schéma pro popis vlastně toho, jak vypadá daný XML dokument. Konkrétní příklad, vemte si, že webová služba vám chce říct, jaký data akceptuje na vstupu a co vám pošle na výstupu. Pokud je to webová služba založená na standardech Ctrl+C, kde všechno běží nad XMLkem, tak to udělá právě pomocí XML schématu, že vám pošle nebo vystaví někde schéma, který popisuje, vůči čemu má být validní vstup a vůči čemu bude validní výstup. No, a XML schéma zase dvě verze, ta poslední je verze 1.1, některý implementací umějí, některý ne. A o čem to je, že máme naší XML instanci, to je tady dole, to je ten dokument, který může používat i různé namespace a podobně, to je ta zpráva, kterou chci poslat. A vedle mám XML schéma. To XML schéma mi bude popisovat, co ta zpráva teda musí splňovat, aby byla takzvaně validní. To XML schéma je taky XML dokument samo o sobě. Akorát používá konstrukty tady z toho namespaceu pro XML schéma, jako třeba tady ten element schéma, což je ten kořen. No a já pak z těch instancí, těch konkrétních dokumentů, se můžu odkazovat na to schéma, vůči kterému ten dokument je validní. A to ještě vedou variantách, podle toho, jestli to schéma používá nebo nepoužívá namespace. No, a co v tom schématu tak zhruba můžu říkat? Můžu říkat, že můžu definovat datové typy, a to je jednoduchý, texty, čísla, datumy, časy, boolovské hodnoty, nebo jejich nějaké sjednocení a seznamy a podobně, anebo komplexní, což jsou právě ty typy obsahu, které obsahují další elementy. No a pak si můžu bavit o těch elementech, jakýho jsou typu, a můžu samozřejmě definovat i atributy, že mají být nějakých datových typů. Takže takový jednoduchý příklad, já si definuji komplexní typ, zase předpokládám, že tohle to znáte, možná se ujistím, kdo z vás prošel nějakým kurzem, kde bylo taky XML schéma? Jeden, dva. Nebo XML schéma zná? Tak. No, ne všichni, tak. Nicméně tohle je prerekvizita pro webové služby. Bez znalosti XML schématu se opravdu neobejdete, stejně jako bez znalosti XMLka. Takže si to můžete dát za nultý domácí úkol před prvním cvičením a kouknout se na XMLko a XML schéma. Tady je takový příklad, kde definuju komplexní typ pro reprezentaci adresy. Komplexní typ znamená, že to je vlastně element, který bude obsahovat další podelementy. No a ty podelementy budou sekvence elementů, to znamená, že záleží na pořadí. A první element bude street, druhý element bude number, třetí element bude city. No a budou mít tyhle si odpovídající jednoduché datové typy. Tohle se bude řetězec, tohle se bude integer, tohle bude řetězec. Důležitá věc, kterou jsem o XML schématu ještě neřekl, ale vlastně na to asi mám slide, tak to řeknu potom, je, že definuje množinu základních jednoduchých typů, která se ale potom používá ve všech různých datových formátech. Právě jako řetězec, číslo, boolovská hodnota, datum a čas a podobně. A to, jak to definuje XML schéma, se pak používá úplně všude. No, tady pak říkám, že ten element, který bude typu adresa, tak bude mít ještě atribut země, který je nějakého typu NEM token, to je taky jeden z těch jednoduchých typů, který v XML schématu je. A pokud není specifikovaná ta hodnota, tak se to bere jako, že ta hodnota je CZ, čili defaultní hodnota pro ten atribut. No a pak řeknu, no a já budu mít element pojmenovaný adresa, který bude typu, tady se odkazuju na ten komplexní typ, který už je takhle dán. No a potom mám dokument, ve kterém bude element adresa a já ho můžu validovat, jestli opravdu má tyhle ty podelementy v tomhle tom daném pořadí a jestli jsou toho správného typu. Tak, už jsem zmiňoval, že ty jednoduché datové typy jsou buď to už daný přímo tím XML schématem, a nebo jsou nějaký odvozený, jakože seznam třeba čísel, nebo je to union typ, takže můžu říct, že na nějakém místě můžu mít string nebo číslo, sice nevím, proč bych to dělal, ale můžu to udělat. A pak tam můžu odvozovat různé restrikce, takže můžu říct, že mám třeba řetězec,
který je dlouhý 10 znaků, nebo číslo, které je větší než 42 a podobně. A pak mi to ten validátor taky bude validovat. No a komplexní datové typy se ještě dělí, ale to už ukážu graficky za chvíli. Tohle je ten přehled těch základních jednoduchých datových typů, které jsou definovaný v XML schématu. Takže třeba date, time, time, date, prorok, tady je typ, pak různý typy čísel, float, double, integer a podobně. Ty integery tady jsou ještě rozpadlí na to, jestli jsou kladný, nekladný, záporný a podobně. No a to je tak ten základ, který budeme potřebovat. Pak vidíte, že jich tady víc, a ty se zase tak často nepoužívá. Ještě boolovská hodnota a řetězec. No a když se bavíme o těch komplexních typech a jednoduchých typech, tak to, jaký vlastně typ toho obsahu nakonec, s jakým typem obsahu nakonec skončíte, tak je dáno takýmhle rozhodovacím stromem. Jsme na začátku a máme v hlavě, jak chceme, aby vypadal ten XML element, jehož typ vlastně chceme definovat. První otázka je, jestli ten element bude mít podelementy nebo atributy. Tím je myšleno, bude mít podelementy nebo atributy, ano nebo ne. Pokud ne, tak se jedná o jednoduchý typ a buď to si vyvedu z těch, co jsme viděli předtím, anebo nějaký odvodím nějakou restrikcí, nebo řeknu právě ten to sjednocení, nebo seznam nějakého konkrétního typu. Pokud ale bude mít atributy nebo podelementy, tak tady musím odpovědět ano a jedná se o komplexní typ. Ten ještě tady je jedno rozhodnutí, buď to bude mít podelementy, anebo ne. Pokud ne, tak to znamená, že bude mít jenom atributy, ale jinak bude mít jednoduchý obsah a tím pádem ten obsah bude daný zase nějakým jednoduchým typem, jenom tam navíc budou ty atributy. Takže to je complex type, který má simple content. No ale pokud bude mít ty podelementy, tak mám complex type, který má complex content. No a potom je potřeba říct, jakého typu ten complex content je. Buď to je to ta sekvence, to znamená, řeknu, který ty elementy tam budou a v jakém pořadí, nebo to může být choice, bude tam výčet elementů, které se tam jeden z nich může třeba vyskytovat, anebo je tam ještě konstrukce all, která se moc nepoužívá, což je zase výčet elementů, které se tam všechny musí vyskytovat, ale nezáleží na pořadí. To, proč se moc nepoužívá, je, že když někde nezáleží na pořadí, tak se to hůř zpracovává a hůř validuje. Jiný efekt to v podstatě nemá. Tak, no a protože jsem zdůrazňoval ty namespacey u XML, a teď si povídáme o tom, jak vlastně definovat typ dokumentu v XML, tak důležitá věc je, jak tyhle dvě věci jdou dohromady. To znamená, jak jde dohromady XML schéma a namespacey. To, jak to jde dohromady, je, že XML schéma může definovat formát XML dokumentu pro konkrétní namespace jeden. To tak, buď to ano, anebo ne. Pokud ne, tak definuje jenom ty lokální názvy elementů a hotovo, ale my se ve webových službách vždycky, nebo většinou, budeme potýkat s tím, že XML schéma nám definuje elementy v daném konkrétním namespace. Proto schéma, ten namespace, pro který definuje ty elementy, tak je takzvaný cílový nebo target namespace. Takže na tom kořenovém elementu toho schématu je atribut target namespace, kde je URI toho namespaceu, pro který my definujeme v rámci toho schématu elementy a atributy. Takže, když já potom tady definuju element se jménem add, tak to je element, který má kvalifikované jméno. První část je URI tady toho namespaceu a to druhé lokální jméno je to add. Čili, když potom tady mám instanci, která má být validní vůči tomu schématu, tak nejenom, že tady se odkazuju z té instance na to schéma, tohle je název toho souboru toho schématu a tohle je URI toho target namespace, který používá tento schéma, ale navíc i ten kořenový element, což je tady tohle to add, tak musí být z toho target namespaceu, který je daný tady. To můžu zařídit třeba tak, že tady tenhle ten element add, který je tady definován, tak já pro něj zadefinuju, pro tenhle ten konkrétní namespace, zadefinuju tady ten prefix n1 a řeknu ano, n1 add je tedy element add z namespaceu tady temp uri org, který je definovaný zde. A pak těch namespaceů tady můžu mít víc a takhle to můžu kombinovat. Jedna zajímavá věc, na kterou určitě narazíme, je, že když bych se tady potřeboval v tom schématu, který je taky XML dokument, kdybych se potřeboval odkázat na
tenhle ten element, což tady v tom příkladu nemám, ale až to budeme používat, tak tam to bude. Tak já se vždycky v rámci dokumentu odkazuju pomocí kvalifikovaného jména té věci, na kterou se odkazuju. Takže já bych potřeboval tady teďka to kvalifikované jméno toho add. Ale všimněte si, že v tom schématu tady já nikde nezavádím zkratku pro ten target namespace. Já jenom říkám, že to schéma pomocí atributu target namespace definuje všechno tady v tomhle namespaceu, ale na XML úrovni já pro tenhle namespace nemám, jako tady mám, ale tady nemám zavedenou tu zkratku. Takže to bych musel zavést. A pokud něco takového používám, tak je taková konvence, že tenhle ta zkratka pro ten target namespace je TNS, jako target namespace. Takže až někde uvidíte ten S zkratku nebo prefix na namespaceu, tak vězte, že to typicky bývá zkratka pro target namespace. S tím se totiž nesetkáme jenom u XML schématu, ale i u dalších technologií. Takže zase něco, co je potřeba vědět. Tak, jdeme dál. Teďka tady v tom elementu add já definuji ještě další dva elementy. Int A a int B. Tady tohle je totiž zpráva pro nějakou jednoduchou kalkulačku, se kterou taky budeme hodně pracovat. A já po ní chci, aby mi sečetla dvě čísla. Takže int A je celé číslo A, int B celé číslo B. A já po té kalkulačce, což bude webová služba, budu chtít, aby mi to sečetla. Fajn. A já říkám, že tady tyhle elementy mají kvalifikovanou formu. To znamená, že to schéma je definuje jako kvalifikované. Takže jako dvojici URI namespaceu a lokální jméno. Proto tady to int A a int B musí být z toho namespaceu temp URI, což je s tou zkratkou N1. Já ale můžu říct, že některý ten element je unqualified a tím pádem nepatří do toho target namespace. No potom i v té instanci najednou nesmí být v žádném namespaceu, takže teďka ten int A je unqualified bez namespaceu, int B je s namespacem, protože je qualified. Takže tam můžou být takovéhle záludnosti. No a protože není úplně hezké tu formu specifikovat u každého elementu zvlášť, tak já můžu mít na koření toho schématu ještě atribut element form default, kde řeknu qualified a tím pádem to je stejný, jako kdybych na všech těch elementech nastavil to qualified. Takže takhle to vypadá typicky. No a pak zase to int A musí být kvalifikované. Takže tohle je, jak XML schéma jde dohromady s XML namespacey. XML schéma typicky targetuje jeden namespace. Pak si můžete klást otázku, jak to teda je s dokumenty, které používají víc namespaceů. Jak teda definuju, který ty namespacey nebo který ty části dokumentů jsou validní vůči kterým schématům. No a pak je to tak, že schéma ještě může importovat jiný schémata, který můžou targetovat jiný namespacey a tím pádem váš dokument je potom validní vůči schématu, který ale importuje řadu jiných schémat a ty se všechny naimportují a ten váš dokument se podle toho validuje. Takže to může být i docela složitá věc, což pak uvidíme i u těch webových služeb. No a to je tedy ten technologický základ, který předpokládám, že znáte, ale trošku jsme si to osvěžili, tak to je všechno. Dnešní přednášku úvodní završím něčím velice jednoduchým a jasným, co ale si taky budeme muset uvědomovat, když budeme webové služby o nich přemýšlet a nebo je budeme implementovat. A to jsou komunikační vzory. My už jsme dneska měli vlastně takový ten základní komunikační vzor request response. Když jsme se bavili o protokolu HTTP, tam jsme říkali, že máme dvě komponenty. Jedno je klient, jedno je server. Klient pošle požadavek, server pošle odpověď. Takže to je ten komunikační vzor request response. No a jedná se o to, že tedy máme dvě komponenty, máme tam i nějaké jejich role a říkáme, jakým způsobem vypadá ta jejich komunikace. To znamená, kdo pošle zprávu první, kdo druhý, kolik těch zpráv bude a tak dále. Nekoukáme se dovnitř těch zpráv, díváme se zvenku a popisujeme, jak ta komunikace vypadá. Takže samozřejmě komunikaci můžu popisovat na úrovni dvou komponent, třeba klient a server, a říkat, jak si spolu povídají, ale zrovna tak můžu mít složitější komunikační vzor, kde je komponenty víc a chci říct nejdřív komponenta A pošle zprávu komponentě B, ta to potom pošle komponentě C, která to vrátí komponentě B a to zase tomu Ačku. Můžu o tom přemýšlet i tímhle způsobem.
to je jenom, co všechno patří do těch komunikačních vzorů. A žádný konkrétní, kromě těch, ale žádný jako technologický konkrétní si dneska ukazovat nebudem. No a request response, na ten jsme už narazili, že jo? Takže máme client server, pošlu tam, pošlu zpátky. Jaká může být alternativa? No například subscribe nebo publish a notify pattern, kdy máme zase dvě komponenty, ale třeba tady jsem v roli odběratele a tady je role distributora nějakého obsahu. Takže ten odběratel se zaregistruje k odběru něčeho a ten distributor potom ho už jenom notifikuje, že něco se stalo nebo je nový obsah, tady ti ho posílám a podobně. Takže ta komunikace vypadá trošku jinak. Že? Já pošlu jednu zprávu a dostanu jich X. Zrovna tak ta komunikace může vypadat tak, že komponenta A neposílá nic, jenom přijímá. Takže to je další typ komunikačního vzoru. No, a teď se teda pomalu dostáváme k tomu, jak vypadá taková správná webová služba, ale na to narazíme i později. Zkrátka jde o to, že webová služba je nějaký kus softwaru, který běží, má interface, přístupný typicky přes HTTP protokol, ale není to úplně nutný. Ty protokoly, kterými může komunikovat webová služba, můžou být různé. Můžete se představit třeba protokol SMTP pro posílání e-mailů, tak i přes e-maily může taková webová služba fungovat. Jde o to, že ten interface je to, co je popsáno a klienti posílají na ten interface přes daný komunikační vzor, zprávy s daným formátem a takhle s tou webovou službou komunikují. Ta implementace té webové služby je schovaná a žádný klient ji nezná ani přímo s tou implementací nijak nekomunikuje vždy a pouze přes interface. Takže tu implementaci můžeme vyměnit a klienti nic nepoznají. Je to ten princip abstrakce z té servisně orientované architektury, který ale funguje samozřejmě i pro webové služby. Tak. No a ta webová služba tady definuje, které operace na tom interfejsu podporuje a ten klient volá ty jednotlivé operace a takhle s tou webovou službou komunikuje. Pokud jsme na webu a používáme protokol HTTP, tak ty operace jsou vystavené na nějakém takzvaném endpointu, což je nějaké URL, na které se posílají ty požadavky na danou službu. Tak, když chceme popsat webovou službu a k tomu, no, ano, ještě se k tomu dostaneme, ale takhle na úvod si můžeme říct, že každý popis webové služby, kterému se říká kontrakt, tak má dvě části, technickou a netechnickou. Ta technická část bude obsahovat právě to, jaké ta webová služba má operace, jaké ty operace mají vstupy a výstupy, jaká je ta sekvence těch zpráv a podobně, to je ta technická část, ale zrovna tak obsahuje ten kontrakt netechnickou část, což je typicky lidsky čitelná nějaká dokumentace toho, jak se ta webová služba chová, jak často ji třeba můžu volat, abych ji nepřetížil, kolik procent času bude ta služba dostupná a podobně. Takže třeba nějaký SLAčko, Service Level Agreement, který to nás stanovuje, tak může být součástí té netechnické části kontraktu webové služby. No a blížíme se ke konci dnešní přednášky, takže jenom takový přehled toho, co nás v tomhle semestru čeká. A tady taková tabulka, která se zabývá různými částmi toho, co o webové službě můžeme chtít říct, třeba jaký má interface, jaký má typ zpráv, co používá za protokol ke komunikaci. No a tady v těch sloupcích máme různé vlastně typy webových služeb, které se různě vyskytují na webu. My začneme s těmi, které jsou založeny na těch standardech konzorcia V3C. Budeme si také povídat o restovských službách, ale pak máte webové služby založené na různých jiných protokolech a tak dále. Takže tohle, ty V3C webové služby se používají dodnes, i když můžete narazit na názory, že tyhle webové služby, to je takový to starý, to se nikdy nepoužívá a všechno REST, tak to vůbec není pravda. Tyhle webové služby se používají v takových těch hodně těžkotonážních systémech typu, na čem běží banky, nebo na čem běží e-government a podobně, kde opravdu je potřeba se opřít o jasně dané specifikace a standardy pro různé části chování té webové služby. No a to nám právě umožňují ty webové služby na základě standardů konzorcia V3C. Typicky se tam tedy používá XML
jako ten nositelský formát pro zprávy, pro přenos těch zpráv protokol HTTP a nastavba nad ním SOAP, i když není to úplně nastavba, je to uvidíme příště, zkrátka SOAP, XML schéma pro popis toho, jak ty zprávy vypadají, WSDL pro popis interfejsu té webové služby a pak je tady celá skupina standardů, které se souhrně označují zase hvězdička, ale je to velké množství standardů, které právě specifikují různé chování těch webových služeb, které jsou založeny tady na těch základech. Například, jak se podepisují různé části zprávy, jak se šifrují, to ostatně taky uvidíme a něco si k tomu řekneme. No, pak na webu jako takovém, širokém webu, se používají tyhle ty typy služeb. My si budeme zase povídat o RESTu, nebudeme si povídat o těch dvou, budeme si povídat o propojených datech a semantických webových službách. Semantické webové služby a propojené data se používají třeba ve výzkumu hodně, i když tohle už úplně neplatí, protože propojené data se používají dneska už i taky v e-governmentu a ve veřejné správě a i mimo akademii. No a tím se dostáváme k tomu, co tento semestr bude. Takže tento semestr budou tyhle čtyři části, takže webové služby založené na standardech V3C, webové služby založené na restovské architektuře, semantické webové služby, o těch si zmíníme jenom velice krátce, a pak budou webové služby založené na propojených datech. Tak a to je pro dnešek všechno. Jsou nějaké dotazy?